Ahoj, já jsem Maki a vítám k se další Robloxu s Vendou. Čus. Dneska tady máme, ježišmarja, escape mode a je to story, takže budeme utíkat z práce, celkem se zvědavá. Je to celkem pro dost lidí, prvničky, takže 10 lidí, jinak Vendo, asi někam můžeme jít, kam chceš. Prvně můžeme asi teoreticky i sem. Jo, můžem, jinak na začátek, až uvidíš prosím tě Iris, tak se nezděs, jo, co má na sobě. Dobře, no. Co má na sobě? No, dneska je Iris taková vyzývavá, mi přijde, já nevím. Ježišmarja, a jo. Mě to vypadá jak pyžamo. Jo, no. Ježišmarja. Iris, ty ses nějak zdivočila se nám, než ne. Ano. Víš, radikál má na tebe špatné účinky. Přesně tak, fakt tam zdivočila vždycky, když vidíme, když tam něco začne psát, tak jako to jsou grády. Než ne, jo, a radikál je na mě naštvaný, protože, no, dle videjky, do různých videjkách, tak už je na mě naštvaný. Že radši o něm už nemluvím. Radši už to nebudu říkat nic, něco s Iris a Radical, takže tak. Ale vy můžete do komentářů, protože to on má velice taky rád. Nic jsem neřekla, nemáte to ode mě, já vám k tomu nepomáhám, takže tak. Ano, samozřejmě. Přesně tak. Jinak je já už taky nespoň. Přesně tak. Je fajn, že tady je hudba nějaká, protože konečně nějaká hudba u nějakého obecně jako escape story, mi to jednou nějaký hry, protože teďka jsme celkem měli dost často hru bez zvuku a mě to celkem štvalo. Očividně jsme v výtahu, který fakt jako zrovna není jede asi rychle? Stabilní, bych řekla, protože se nám klapá. Jako mně přijde, že je mega rychlej. Očividně jedeme někam nahoru do 13. patra. Skvělý, doufám, že je okay. Pátek 13. jo. Mr. Smith. To radši nech. A já moc pověry nemám, já mám ráda. Pátek 13. Obecně 13. mám ráda. Maki, musíme si vybrat svoje vlastní pracovní místo. Dobře, jsem tady. Ty zmetku, ty jsi mi ho ukradla. Naproti máš. Počkej, mám, dobrý, no, on byl týpek předtím. Vidíš, že... teďka si trošku připadám, koukám stále na Smallville, abyste chápali Superman, jo, chápeme se. Clark, tak ty jsi Clark Kent, i když to máme opačně a já jsem Lois Laneová. Jo. Už tam začínají pracovat spolu, tak ono. Tady mám teda pana Smise, který odešel a asi nás tady teďko nechá pracovat, nebo jak to mám chápat? Očividně, jinak jakou barvu máš počítače, žlutou? Jo, žlutou. Máš žlutou celou kancelář, já jsem taková fialová bych řekla, než růžová, řekla bych, že to je fialový víc. No, vypracovat, dobře, 45, ježišma, to každý máš počty. Každý má jiný, ježišmara, teďka se bojím, že to úplně zmrvím, aby se mi vytlemí to do chatu. nedivil bych se, jo, já to mám zatím v pohodě. Jo, já taky. To je škoda, měla bys to zmrvit. No, zatím dodávám. Jo. Zatím jo. Taky. Já se divím, tyjo. Já se úplně bojím, že tam bude pak něco, no například teďka, co najednou zmrvím. O, pěkně, takže pan Smith se vrátil a evidentně jako se ptá, jako jak se nám daří naše práce. O, pozor, vidíš, já jsem prej nejlepší. O. Gratuluju. Se fakt divím. Only gratuluju. I am perfect. Počkej, takže jasně, jenom on je perfektní, takže už to petata, já vidím, že mi bude chtít zabít za to. Jo, že jsi tak dobrý, jo. Jo. A že teďko, to takhle nemůžu udělat před začátkem školy. Oh, dobře, takže evidentně bude mít nějakou další práci, jak to tak vypadá? Prosím, už ne matiku. Ježišmarja. Ne, já matiku mám ráda. Ale já ne stresařskou práci. Ne. Takže další práce. Tak teďka jsem prdeli, protože to je angličtina. Co? Ježišmarja, to musíš dát dohromady. Očividně. Ježišmarja, vůbec nevím. Nevím, jo, já angličtinu neumím, takže to je se jak musíte. Mám první takhle. Větu. Druhou větu mám, dobrý. Ježiš, tak tohle to bude hodně špatný, veď Maki. Ježišmarja, teďka se nejvíc ztrapňuju. A co se děje? Nevím, ale jsem ráda, že už to máme za sebou. Vyply prout, ale i hustý. O! Oh, proč je vedle mě přímo, vedle mojí to? Protože jsi sedl nejvíc blíž odchodu, já jsem ráda, že už to mám za sebou, teďka jsem se strapnila úplně nejvíc, co jsem kdy mohla. Jak Maki víc, co je vtipný, tam vlastně byla, jak tam on tam stál, tak přímo za ním, no. tam byly dveře. A za těma dveřma tam byl ten Mr. Smith, jo, okay. Takže já nevím, jak kdyby ho tam zapomněli dělat nějak pryč, nebo já nevím. Je to možný, já jsem si toho teda nevšimla, protože teďka já se cítím jako, že bych nejradši někam zalezla. Teďka bych se dala jako, abych tam neměla webku. Možná to tak udělám. Ne.
Takže tak, musíme chvilku teda počkat, než... A, co tady máme? On nám teďko říká, že prej, co se musíme děláme... vrátit zpátky do práce. No, že prej, co děláme, že si dáváme všichni pauzu. Jak to? Jo. A my asi vysvětlujeme teďko, jako co se vlastně stalo. Jo, jasně, že vypadl prout a takhle a blablabla. No, to taky ty klasické věci, že to někomu vysvětlujeme. A pak jak? Řekne... No. No. Že a pak ten týpek řekne, že no, to si jako země legraci, to nic takového se nestalo. To je pravda. Já si myslím, že nevypadl prout, to stačí jenom vypnout zapínač. A nebo vypojíš pojistky. No to je moc daleko. To by tady museli být dva lidi, víš. Jdu zpátky sednout, prosím, už tam, ať tam není nějaká zase skládání věd, ty vole. A jo, teda to bylo chaotický, jak jsem na to měla jako hrozně málo času, tak jako ještě si to uvědomit, co to vlastně se z toho dá všechno stvořit, no, takový naprd. Prosím, ne. Ne. Kurva, ne, to mělo být zpátky. Jo, první větu. Oh. No, teď jsem prdeli. Nevím. A to kašlu. Je nejhorší, když to, dáš no. Když to pokazíš, tak se ti odečtou HPčka. Já vím. Ne, já jsem to dělal plbě, zase super. Zase. Tě to nebaví. Jak to? Proč jak... takovýhle story netočíme k tobě, kdy nikdo neuvidí moje odpovědi? No právě, že to je takhle dělaný, aby to všichni viděli. Ježíš, váže, to běží za mnou. Jo, teď toho kátra jdeme úplně jinam. Zdrháme, okej. Okay. Dveře jsou tady všichni zamčený. Do pana smise, laboratoře, kanceláře. Laboratoře dokonce, bože. Tak. Jsme tu. Dobrý, aspoň nějaký hápke, prosím. Ne, 20 Robuxů fakt dávat nebudu. Jinak tady nikdo teďko píše, že stejně na konci story to bude ten manažer jako vždycky. Klasicky, ano. Hele, Mr. Smith tady není. Moc už je v kantýně. Ano, fakt dobrý počítač, teda ty monitory jsou fakt hodně, ne, hodně maky, cool. Maky, voda. Zem je láva, teda voda je láva. Asi. A vypadá to, že asi nejspíš půjdeme tam do té šachty, ventilačky. Jo, ale jak se tam chcete dostat? No to by mě taky zajímalo. Když je tam voda, vždyť nejsme z cukru. No jasně. Nebo což je elektřina. Počkej, find nearby objects, jasně. Já už teda skáču zase znova nahoru, ne. Jo, už to takhle postavili, hustý. A běžíme dál. Ta ventilačka je celkem čistá, což je taky dost divný. Většinou je zasraná jako jetel. Já běžím teďko za obnaženou Iris. Teda, pardon, neobnaženou, vyzývavou. Vyzývavou, my jsme v nějakém typu skladišti nebo v konťáku. To konťáci to jsou. Jo, jo, garbage disposal, je to prý prostě jako na odpad, no. A my tady podle mě na 100% budeme muset najít klíč. Myslíš, jo? Jo. Jako v těch odpadcích? Jo a jo, no, tady jsou zavřený tady... dveře. Právě jsou tu dveře, no. A tady někde sem tam vidíte partikly, všimli jste si toho? Teď jo, jo. Dvakrát partikly tady, zase partikly tady. Asi, že jsem, tam jako z té země jde ten smrad, možná jo. No, to je pěkně nechutný. Dobře, no nevidíš, hele, najdi klíč. No, ještě takový to, kde je. Zatím, co jsem šla, tak jsem ho neviděla. Mám klíč! Kde je? Kde byl? Má úplně za rohem prostě tady byl. Takže šup, odemčeno. A, zajímavý schody tu jsou. Rozbitý schody. A dole je zase nějaký ten týpek, jinak Maky takovýhle schody bych chtěl domů. Jo, dobře. Tak to jo? Jsme v řeti. Proč? Ježišmarja, to je hrozně, jak hovno vidíte, pardon za ty výrazy, ale je fakt, že nic nevidíme. Jako je to tak, no. A já bych celkem nerada jako spadla. Já nevím, tak já to, co se vám stane? Zatím úplně v pohodě, jsem první. Já vím, že seš první, jste nám zdrhli. Jsem tam. Dobrý. Ježišmarja, to tady, tady bude helikoptéra, my se budeme muset dostat přes budovy k helikoptéře. Oh, tak to zaručeně spadnu. A Iris asi už má citové závazky a musí mít medvěda u sebe. Jo, no, když tady nemá radikala u sebe, tak to jako chápu. Přesně tak. Ne, co? Nic jsme neřekli, že? Nevím. Možná je pravda, že se s náma nevyplácí bavit. Možná proto jsou jediný dva, který se s náma už baví. Jo, to je pravda. Něco je na pravda. Tom bude. Ano. Dobře, Maky, kdo bude řídit helikopteru? Nevím, vejdeme se tam vůbec všichni? Nás já vůbec? To radši řídit nebudu, jsem tam. Ne. Okay, já taky, teď se nejsem vidět, ale určitě tam zaručeně jsem. Jasně. A vlastně, jako to jsme až tak, jako máme velký mrakodrapy, že tady všude mlha, nebo to je nějaký smrad? Smrad. Takový toxický.
No, já ti nepovím, aha, Mr. No. Smith. A tak ten to bude řídit. Takže počkej, teď máme jako utéct zase, jo? Jako zpátky? Já nevím. To bylo neváhavý celkem. Takže on je ten zmetek, jo? Já jsem hladový. Jo. Nás chce sežrat? Asi jo, tak nás odveze asi na nějaký, jak to říct, karibalský ostrov. Pokračování příště, to se možná dozvíme příště. A nebo taky ne. Já doufám, že se vám to líbilo, bohužel pokračování musíme si asi na něj ještě nějakou dobu počkat, ale to vůbec nevadí, protože to bylo celkem zajímavý, bych řekla, takže tak. Doufám, že se vám to líbilo, my si uvidíme dalšího videjka, prosím, nebo u dalšího pokračování, doufám, že už tam angličtě nebude, protože to jsem kaput. A tak, mějte se krásně a čus. Tschüss.